Tady je to hezký bajkování, tady ten kopec je totálně na morál, ale ještě se dá vyjet, tady je těžký sjezd, tady to jsou strašný kopce, tam se vůbec netěším a tady pak už to je takový zatrest. Hezký den. Fary, vem to zleva, jo? Jsi dostatečně odolnej psychicky. Je to někdo jezdí, kluci? Jsi první, kdo to nesel. Ježiši, to mi ani říkaj! Chceme to dělat tak, aby to bylo pořádný bajkování. Závodník si spíš bude pamatovat něco, co prožil intenzivně, než běžný závod okolo Hnoje. Specialized MTB Trilogy Broumovsko je etapový závod horských kol, který startuje k Teplicích nad Metují. V České republice nic obdobného neexistuje, protože málo který pořadatel si troufne poslat závodníky na takhle náročné tratě. Enduro! Závod se stává z prologu a tří etap. Ty jednotlivé etapy jsou koncipovány jako maratony horských kol, ale řekněme, že to jsou maratony opravdových horských kol. Je teda potřeba říct, že závod je rozhodně extrémní. Ty tratě nejsou jednoduché, takže sem jezdí bajkeři, kteří vyhledávají právě technicky náročné pasáže, těžké výjezdy a i těžké sjezdy na hranici toho, co se vůbec sjet dá. Na stejné trati, jako jedou maratonci, jedou také závodníci enduro, kteří jedou na jiných strojích samozřejmě a tyto závodníci jsou hodnoceni zvlášť v rychlostních zkouškách. Je to tady hodně těžký, protože ta normální série je taková, že se to jede jenom třeba 35 km a tady to je dlouhý, je to, ty RZ-ty jsou hodně šlapavý, ale určitě to je jiný, než co se tady normálně jezdí. Co nás demotivuje je to, že jsme tlačeni na to, aby jsme ty tratě zjednodušovali. Jako já jsem technicky na tom dobře, ale i na mě to bylo hodně, takže myslím si, že kdyby to bylo malinko lehčí a více jakoby jezditelný všechno, tak by bylo lepší. Ale my nechceme dělat závod, co objede každý. Chtěl bych poděkovat Vénovi za hezký pěší výlet. Na sedně, jeď!